chuť ke svátečnímu obědu a můžete si k tomu hnedle poslechnout i nedělní zvonění. Bude ze sadů u Uherského hradiště. První písemná zmínka pochází z června roku 1497, kdy sady patřily ke kostelu v Kunovicích. Dnešní sadský kostel narození Panny Marie se však připomíná už roku 1247. Před 16 lety v něm byly při restauračním průzkumu objeveny fresky ze 14. století. Součástí Uherského hradiště byly sady několikrát. Naposledy byly k městu připojeny roku 1960. Sady jsou sídlem prastaré římskokatolické farnosti. No a jako zajímavost ještě uvedu, že po roce 1945 usilovala ještě samostatná obec Derfle o změnu německého názvu. Byly navrhovány názvy Dívkov, Děvín, Mariánské údolí či dokonce Stalinov. V době spojení s Uherským hradištěm zvláštní komise místního národního výboru schválila 5. dubna 1950 pro tuto čtvrť název sady podle jedné z místních tratí. A vy se právě nyní můžete zaposlouchat do vyzvánění sadských zvonů. Naslyšenou za týden se těší redaktor Marek Souhar, mistr zvuku Radomil Štěpánek a autor Josef Veselý. Dobrý den, milí moji.